Ahoj děti, na straně nadepsané P, prázdný kruh, se pustíme do třetího cvičení. A já si myslím, že i toto cvičení zvládnete samostatně. Prosím, přečtěte si zadání, přerušte video, samostatně vyřešte. Vraťte se, porovnáme řešení a připravte si čtyři pastelky. Budete je potřebovat k následujícím interaktivním cvičením. Prosím, puste se samostatně do práce. Tak, děkuji, že jste to samostatně vypracovali. Nejdříve jste si museli ale přečíst zadání. Takže říkej, a vybarvi políčko s písmenem P. Tak jdeme na to. Culikatá kamarádka říká slovo páv. Ve slově páv je P úplně na začátku. S copama blondýnka říká plot. Ve slově plot je také písmeno P na začátku. S baretkou říká pila. Slovo pila má také p na začátku. A ta s tím puntíkatým šátkem říká opice. Slovo opice má na začátku o, ale p má i hned na začátku druhé slabiky, opice. Takže uprostřed slova je také p. Tak prosím, ještě se podíváme tady na to řešení. Tak zmenšíme, aby jsme to mohli opravdu porovnat. Ještě trošku zmenšíme. Páv P, plot P, pila P, opice P tady v prostředku. Výborně. Tak naše řešení se shodují, tak je to v pořádku. No a jdeme na ta interaktivní cvičení. Tak pozor, budou se objevovat obrázky na P, tak schválně, jestli je poznáte tak rychle, jak budou ubíhat. Pánev. Pavouk. Princezna. Páv. Pila penál pomeranč postel plot panenka pozor pole. pes. Pravítko. A teď jsem zvědavý. Pórek. Papoušek. A pánovičku už jsme měli. Fajn, procvičíme. Poslouchejte a teď mějte připravený ty čtyři pastelky. Penál. Kolega říká penál, takže v jakém rámečku? Zeleném, děkuji. Zelená pastelka nahoře. Pes. To bylo rychlé. Modrá. Pes. Pravítko. Uh -huh. To jde rychle. Červená pastelka. Pravítko. Plot. Uh -huh. Plot. Pavouk. Pavouk, říkal kolega. Modrá pastelka. Jde to rychle. Princezna. Teď jsem mu skočil do řeči, neslyšeli jste? Princezna. Uh -huh. Princezna. Postel. Postel. Páv. Páv, tak to by stačilo. A jdeme na další interaktivní cvičení. Tam budou tři slova. Takže, abyste to pěkně našli, na kterém obrázku jsou odleva pěkně narovnané. Plot, postel, pes. Plot, postel, pes. A ve vašich rukou je modrá pastelka. Pila, panenka, penál. Ano, opět modrá. Pila panenka Penál. Pravítko, princezna, páv. Kde pak to je? Zelená. Pravítko, princezna páv. Agátka nás chválí a já vás chválím taky, protože jsme zvládli tohleto dost náročné třetí cvičení.